odjíždí zelený Pershing na vlaku Euronight ze směru Humenné. Český zelený Pershing 163 a slovenský porouchaný červený Pershing. Vlak je o 80 minut opožděn z důvodu technické závady na lokomotivě. Jako náhrada jel zde zelený Pershing, vlak Euronight a několik vagónů. Vlak Euronight se 7 vagónama odjíždí na odstavení z pražského hlavního nádraží.